Ticho, jeden bod za porážku, 4-5 v prodloužení. Co k tomu říct, zejména s ohledem na to, jak dobře jsme do toho zápasu vstoupili v první třetině? Určitě je to škoda, hrozná škoda. Sice aspoň máme ten bod, ale myslím, že jsme dneska mohli sahat po více bodů. Dneska se zdálo, že se nám bude dařit. Proměňovali jsme přesilovky, které jsme předtím nedávali, ale zase jsme zaostali úplně v jiných činnostech. Skoro mi přijde, jakoby zlepšení nějaké činnosti vedlo jako ke zhoršení druhý, že prostě nedokážete všechno zvednout najednou. My musíme na 60 minut furt stejně. Měli jsme dobrý začátek. Hlavně vydržet v té práci, co jsme nastolili tu první třetinu. To myslím, že byla úplně od nás ukázková, jenom v tom vydržet. No. Potom nevím, jestli... Prostě tam se hromadilo kupu chyb zbytečných, ale myslím si, že kdybychom hráli jako tu první třetinu, tak dneska máme víc jak jeden bod. A z čeho taková chyba vyplyne? Protože může se stát v zápase, ale tam si říkal, nakupilo se jich hodně. Nedostatek koncentrace, podcenění situace za stavu 3-1. Já si myslím, že každý tam chtěl odvíct maximum, ale prostě srazilo nás nějaký ztráty zase na útočný pás, na útočný modrý, a my se tomu musíme prostě vyvarovat. Budeme na tom pracovat a budeme doufat, že příště se toho vyvarujeme a budeme sbírat další body. A ta ztráta bodů je o to bolestivější, že z posledních 4 zápasů jste, nebo z posledních 5 jste vyhráli jenom jeden, takže i ta atmosféra pro vás teď musí být těžká, asi to na vás hodně padlo. Jo, je to těžký, ale se snažíme koukat dopředu a jít poctivě zápas po zápasu, dolovat tady ty bodíky, když dneska to byla fakt škoda. A my musíme koukat jenom dopředu, další zápas v neděli, dobře se na to připravit a urvat nějaký body v Budějovicích. Po zápase v neděli je reprezentační pauza. Je to pro ten tým spíš příležitost? Ptám se záměrně na tým, protože ty sám nejspíš poletíš na 20, jsi v širší nominaci, tak k tomu ti gratuluju. Ale jak to vidíš z hlediska týmu, tu repre pauzu, pomůže to? Děkuju a určitě pomůže. Já věřím, že se pořádně natrénujeme, nebo natrénujou kluci. A já jim budu hrozně držet palce. Věřím, že na to máme, že nějaký ty body urvat a určitě tu pauzu využijou k tomu, aby tvrdě trénovali a aby se to potom promítlo v zápase. Ještě zpátky ke tvý nominaci. Přišlo mi, jako by se to i promítlo na tvém výkonu. Ty jsi šel kontinuálně nahoru, je vidět, že si čím dál tím věříš i na puku, i mimo něj. A dneska se mi zdálo, že jsi si věřil jako obzvlášť. Tak jak jsi přijal tuhle tu zprávu? Samozřejmě byl jsem za to hrozně rád. Byl to jeden z mých cílů do téhle sezóny, co se splnilo. Musím zůstat ale pokornej, furt jít. Já jsem vděčný za každý zápas tady nakladně v Extralize. Dodává mi to hrozně moc, jak jste říkal. V každém zápase se cítím líp, už vím, jako, co si můžu, nemůžu dovolit. A prostě jsem vděčný za každý zápas a já si to užívám zatím.